Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Bookshelfu, což je věštba z knihy. Tentokrát tu mám velmi vzácnou knihu. Je to kniha, kterou jsem si kdysi dávno vzal z babičiny půdy. A normálně jsem úplně zapomněl, že ji mám a minulý týden, před 14 dny, jsem ji najednou vytáhnul z knihovny, říkám, Ježíš Maria, já mám tady tu knížku. Je to kniha Listy staré vychovatelky od Sofie Podlipské. Je to tisk, přátelé, je to tisk z roku 1886, mrkněte na to. A tady máme i portrét Sofie Podlipské. A mám v ní dokonce i záložku z dětství, že jsem si ji čítal v dětství. Mám tady Čaulíř, já nevím, jestli si pamatujete na Čaulíře. A možná, že jo, pokud jste z mé generace. Nicméně já teď tu záložku dám takhle stranou. A pokud by vás ta knížka zajímala, tak i na Instagramu v Instastories a pak i na mém profilu na Instagramu najdete, jak sdílím s vámi jednotlivé stránky této knihy. Je tam hodně moudrosti. No a teď mi chodí, mimochodem moc miluji ještě ty zlatý listy, tak jak se to dřív na knihách jako dělalo, mně se to moc líbí a říkám si, tyjo, proč se to dneska nedělá? Fakt to je poklad. Je poklad na stříbrném jezeře, mi chodí říct. Tak jo, tak se mrkneme, co nám stará vychovatelka bude chtít povědět, přátelé. Slovo k němuž. Dobře. Od roku 1867 do roku 1885. V zimě příští vydala jsem Listy staré vychovatelky v prvním vydání a z honoráře za ně postavila jsem pomník svému muži, k němuž bez vyzvání někteří přátelé jeho přispěli. Od té doby uplynulo 18 roků vyplněných prací a těžkou zkušeností. Listy staré vychovatelky dočkaly se nového vydání. Když jsem je znovu upravovala, div jsem to neodstunala, jakkoliv jindy pracuji snadno a bez namáhání. Zde však jsem zkoušela každý výrok svůj tak svědomitě, potvrzuje-li zkušenost skoro 2 desetiletí. A hle, v podstatě nezměnila jsem ničeho. Objasnila a rozvedla jsem jen ještě své myšlenky a zásady. Již nežijí v temnotách jako po kruté ztrátě muže tak šlechetného. Nyní jsou mi děti moje podporou a získala jsem zetě svým ještě jedno dítě srdci drahé. Roku 1883 narodila se má vnučka Milada, té náleží nyní veškeré moje povídání pohádek, bajek a všecky myšlenky o vychovatelství. Fuchli měsíci červenci 1885. Takže možná, pokud někdo z vás žije v Chuchli, tak i to je poselství pro něj, že se má s tím místem víc spojit a být vděčný za to, že je právě tam, kde je. A hodně tam cítím tu myšlenku toho úsilí. Úsilí, které Sofie Podlipská vložila do té knihy a skromný výdělek, který z té knihy měla, který dala vlastně na oltář v uvozovkách svému muže, který zemřel. A chodí mi pod tímhle tím poselstvím, jak důležité je poděkovat za skromný výdělek, který mi přinesl třeba projekt, do kterého jsem vložil obrovské, ale obrovské množství energie, možná léta svého života. A přesto ten skromný výdělek může být tím nejlepším, co vlastně z té věci vzejde, protože mohu ten skromný výdělek použít šlechetně. To slovo šlechetný mi tady jako hodně znělo. A chodí mi, že je to vlastně takové navázání na věštírnu ze včerejška, protože tam se také hovořilo o nějakém úsilí, které máme vložit
do nějaké své cesty. A tady je vidět u staré vychovatelky, že to div neodstonula, že jí to také stálo obrovské množství životní energie. A přesto je to cítit jako pokora a vděčnost. A je tam také i ta informace, již nežijí v temnotách, jako pokruté ztrátě muže tak šlechetného. Chodí mi, že dokončením nějakého projektu, nějaké záležitosti, nějakého studia, doplňte si sami, co pro vás toto znamená, může být skutečně vystoupením z nějakého velmi těžkého období. Je to jako kdybyste dali na oltář životu velký poklad. A ten poklad je vlastně vděčnost za zkoušky a situace, kterými jsem prošel, nebo kterými jste prošli. A pak ještě zajímavý ten odstavec roku 1883. Narodila se má vnučka Milada. Té náleží v ní veškeré moje povídání pohádek, bajek a všechny myšlenky o vychovatelství. A chodí mi, že ten život dál pokračuje ještě s vámi, ne bez vás. A to, co jste vytvořili, nebo to, co jste ušli, se vám bude ještě nějakým způsobem hodit. Necítím to jako nějaký kalkul, to vůbec, spíš, že to vlastně natolik obohatí váš život, že budete rádi sdílet výsledky nebo plody své práce, a zcela jako nezištně, že v tom nebude obsažený zisk. Chodí mi pod tímhle s tím kouskem toho, co jsme si přečetli, že v dnešní době je vlastně všechno propočítané jako na zisk. Možná to generalizuju, možná, že ne úplně všechno. Nicméně naše mysl může být taková politická, taková vykalkulovaná. Ještě jsme nic neudělali a už v duchu počítáme, kolik tím vyděláme. Říkáme si, jestli to bude přínos. A tady to je spíš o takové skryté vášni, skryté touze, která je vlastně hnacím motorem té vlastní seberealizace. Já se seberealizuju a to je ten největší dar. A i když můj výdělek bude skromný, já budu neskonale vděčný za to, že jsem vůbec mohl na té věci pracovat, dělat, vložit do ní svůj čas, energii, lásku. Takže nejde o výsledky, nejde o zisky. Docela je pravděpodobné, že do té záležitosti věnujete víc svých prostředků, než jich kdy získáte zpátky, a přesto to má obrovskou cenu, protože to obohacuje váš život z dlouhodobé perspektivy. Protože jde o váš pocit zadosti učinění a chodí mi ještě tady všechny myšlenky o vychovatelství. Že vlastně sdílení těch myšlenek, tak jak to tu stojí, je to, o co jde. Možná vaším skvělým bohatstvím bude to, že budete moci vyprávět o svých zkušenostech nebo je nějakým způsobem předat dál. Není to, že byste museli dělat přednášky, ale natolik to obohatí váš život, že později o tom budete s láskou vyprávět. A co je vyprávěno s láskou, to se dobře poslouchá. Tak takové bylo poselství, věštba z knihy Listy staré vychovatelky a hmudujem, že se ještě u té knihy znovu setkáme. Je v ní hodně moudrosti a cítím, že je to lehce umravňující, ale příjemně umravňující. Tak jo, mějte se krásně. Pa, pa.